prosím. Kámo, to kolik lidí padá do Steamy, kurva. Musel má lepší landing, on má lepší landing než já. Na co, na co? No, pocíko, vole. Je mi to jedno. Buď bereš tuhle zbraň, nebo umíráš. Oni to mají. Ne, mej, dej, mej. On to ne, on to ne. Ježiš, to bysme vzali. Ty seš noob. Ty pičo, ti zajebalo. Vyjo, to knok! Na mainu. Dead, dead. Reboot, reboot. Violeta, pomoc. Violeta, jsem box. Easy. Vlastně, že mě tu máš, ty piče se. No, já jsem pomohl, jsme vlastně. Slabý. Ha, tady u mě Violeta. A tady čistku. Pomoc, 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 já nemám shieldy. Kde seš do piči zás? Kde jsou? Kempy, kempy, kempy nahoře, kempy na středu. Tam zalezli jak krysa tam je. Vidíme ho teammatea. Jo, teammate je vzadu, pušuj ho, je solo, je solo, je solo. Kde je, vole, ho nevidím. On není jde v midu, vole. No! Výborně. Sekunda, dobrý, vzadu je last, vzadu je last. Kde je vzadu? Tady, tady byl vzadu. Letí. Pistol tě! Dostal headshot snipe. Teda, prostě hit the M-ko. Dělej, let nahoru! Letí nevidím. Pryč, letí pryč. Úplně do piči? Jo. Kde je? Úplně pryč, malá farma směr, úplně pryč jel. Dobrý, musíme jít pěše. Piči. Kde je? Ty vole, nezdraj ty kokota, ti mrdala. Tam je další duo, tam je další duo, Violeta. 105. Du, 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 chilluj, chilluj, nejsem tam, nejsem tam. Chilluješ? Jo. Tak. Nice, a to byl jeden? Jo. Tady je další duo, u campfireu, dále další duo, pojď. My way, bro. My way, bro. Tady, tady je typek, vole, mostu. Aha, tak to je to jeho duo. On je v kouně. Na hit, nice. Hit what? Shakeuj. Ho, oh, ty močko! Boj bole. Tady bylo ještě jedna duo, pojď. Jo, nahoře, nahoře. Ty vole. 105, dostal, to je černá super dinka. Come on, hit na mě. No, ta super hrdinka. Kámo, ty pičo. To ti mrdá, ne? Ty pič, okej. Okay. Viděl, co mi udělal? Jo, on to dobíjí, ale chudák. Já jsem dal za 20, no. Dělej! 105. To je von, to je von! To je pipot! Je to pipot? Jo, čapolis. Nebo minimálně ten skin to je. A pojď. Chudák pipot, ty vole. Dostal 105 jeden z nich. Myslím, že pipot zrovna. Mám high, chilluj. Du, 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 du. Na hit, nice. Nezabij ho. Nezabijím, nevím, kdo má kámoše, ale. On mě dojede autem. Jo, to je kámoš. Tak kámoš, kolik to je splashů? Pičo, pitlo tak, pičo, když je teda kámoš. Pičo, pět splashů, ale tam bylo. Jsem mohl nechat big. Chudák ty vole, pipot. Musí spechtit teď. Jedem. Naskoč, Violeta, otoč se. Otoč se, naskoč, naskoč. Otoč je tady, vole, týpek. Však já vím. Co dělá, kamo? Risky, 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 35.
kamo. Je krekle, je krekle. Ty pičo, těm lidem mrdá, ne? Tamhle je druhý kripl. Chce jít jako tam. On se nám healuje v risky, kamo, on je kousek. A kamo, když on bude znova šokejvovat, tak jdem. Jo, jebem ho, dostal 24. A brý beru krysla, jdem na tý v tom z dřevu. Čelnej. Jdem na tý v tom z dřevu, beru krysla. No, tam nepad. Taky flopery, víš? Dám na ně, pojď. Tom dřevu? Jo, tak kamo, co to je za nájban, co mi řekni. Ve dřevu. Kempí prostě. Můžu něco dělat? Jsem škoda, že nemáme tu dravnou shotgunu. Ty vole, no. Vím š... Jde na nás další duo, no. Oni šo... Pěkej, já se... Je kolem nás tak další dva týmy, jo? Jsou kolem nás Violeta. Že? Další dva týmy jsou. Jeden je u Salty a druhý je na směr risky. Co na směru dampuje? Na holmu? Tady týpek. Pojď sem! Tady busta. Do, čiluj, nejsem tam. Oni šoklivujou! Ty jsi čtyři krek? Jsem neměl úhel. Kámo, můžou přesad utíkat ty pičovu. Tady je druhý, busta. To je jiný duo, ale. Já, tak jdem na ně. Ty vole, ale. 26. 80 nebo kolik? 20. U mě v boxu. Vaj, no. Ty kamo, zase kam jdeš, ty kokot? Pade mu to. Nic se má, jo? Já vím, no. Kamo, ještě říct, co dělaj ty tipce? Já vím, má potřebuji nějaký refresh. Oni shockwaveujou. Jebe. Tady každý kripl shockwaveuje prostě, ale. No, na druhé straně je taky další duo. Kolik je tady lidí, kamo? To je třeba milion lidí prostě. Ale všichni jsou od nás 200 metrů. Oni je rift, to je píča. Letí na nás! 35? Já jsem tady, čili. Jo, dobrý, mě najebal, no. Já potřebuji. Pojď dolů, prosím tě. Dobrý, tady landuje zase další tým. Nice, oni prostě... Kamu, jak hrají, oni to tam replaceujou. Asi jo? Ne, no tamto týpeč se replaceujou prostě, kámo. Ne, nepojdou. Nemáš shockwave? Bounce pad? Dej bounce pad a vyskočíme, já nevím, kámo. Jo, tam musíme build fighti, něco. Tady chcípne, musíme něco jít. Pojď mě. Na chill. Nedochází matro, musíme bounce pad. Pojď to pusto. Jo. Kámo, ale tak pičo. Pusta. Já utíkám. Kámo, co to je za ty vole? Co je za hráče? Violete, bounce padni nahoru. Mám high. Jsi nad nima? Jo, jsem nad kokotama jeblýma, ty pičo. Mě nablítí, můžeš říct, co to je za hráče, kurva. Tvá má čáčku. Máš bounce pad, Violete? Nemám. No, tak jsme v píči, vole. Tady jsme. Co to je, ty kokot za hráče, to je extrém, vole. 35, 70 do bílých, tam. 35. Já potřebuji refresh, jako já nic nemám. Já taky už, vole, teďka. Kamu, oni nás vysvět, tak se to nábojí. Tady je další. Tady byli tady v hauzu. Já vím, vole, tady je lidi jak najebáno. 105. Pusta. Cracklight. Noch! Dead! Nice, do piči! No way! Vemo! Mám dva rakety, pojď sem! Já mám 6 raket, pojď nice. U sebe? Jo, tady je big, pojď! Ty máš rakety ještě! Jo, sorry, seš ty! Jo, tady je big ještě!
Děkuju. Jako se refresh? Ne, jenom tady ležel. Pojď, máš bounce pad? Jo, tři mám. Tak pojď, pojď všechno jednou, tam na ně, pojď. Počkej, počkej. Já jsem ready, pojď. Počkej. Běž víc tam, běž víc do rohu, pojď. Běž víc tam, oni jsou víc, běží tam. A dávej. A... Oh, ty pičo. Vylete, tam jsou ještě vzadu, kámo. Pojď na, tam ty nahoře, máš, pojď ještě jednou na ty nahoře. Počkej, pojď můžem? Ale ne, tam nahoru, pojď. Mám zpět, no však jo. Mám dál moc zpět? Jo. Daj. To jsou noskyně, jsou noskyně. To má zlatá, to má zlatá. Pošoj. Knock! On je riftnul, letím dolů. Pičo, kurva. Tam je knockaj. Kámo, jedi. Znova, dole. Tady aura, pojď, to jsou oni, z Pleasantu. De. Podkopává mě, dole, edit. Spray. Jsem v boxu, nahit. Dead, nice. Mám raketové. Já však chilluj si s ním. Já mám 18 bounce padů, kámo. Nice. No. Africký kit, vole, vyjul, kokoze. Pod náma byl ještě jeden. Píčo, kámo, co to je, kámo, to je nějaký kap, ty vole, legit. Do. Padá mu to, počkej. Už to padá. Co nahitoval, on dopadá cíkl prostě. 2v2 se, nevím. Hej kamo, zakempíme se na high a budeme jenom střílet, a tím dojde mapro. Jak největší čuráci, prosím, to se nevím. Je mi ta jedna. Počkej, fakt. A jenom je střílej. No, jsou ti noskyně, krekle jeden. To pojď, tak toho posledního. Tak toho rozjeb, ten je low. Nejdej do zóny. Nok jeden, už je last. Ne. Seš jeblej, no to však jsem to mlel. Ale teď to je ten uměl má, ten měl málo. To je jedno, GG. Kamu, proč ty arény jsou jak skrimy, kurva.